No krasavec. 38 to što po rovině poletí. Dobrých lidí se všude vleze, že jo? Yeah.
Co my jsme je chtěli? Počkáme ještě na hrubu a je napadný. Ukázal jen ty policie! Ahoj. Sorry, hello.
Thank you.
Těsně. Dobrý. Jeď, jeď. Jaký to je záda? Jeď, jeď, šadí! No, pojď, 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 pojď! Jaký jsi náhodou on zamenčí? Jo. Jsem to já. Jaký tě spolbí na stole? Jo, dík.
píče, moje vada. Můžeš aj na YouTubeku. Tam letí. Šlapej, šlapej. Voda z prdelí, voda z prdelí. Thank you.
pomalej start, víš? No. Dobře. Byla to dřina, ale pěkná. Vidím, že jsi změnil tým, všechno jsi to natočil. Je to natočený, bude to na YouTube, nebojte. Díky moc. Mezi tím. Je to dobré. Pojď po tečku tady.
To byla džina. Já jsem měl ty vole. Vojto, pojď sem, máme tady k trio neradilů. Jo, běž. Jej. Pojďte, kluci. Ty jsi musel hnat. Niky, Niky. Hej, hrůza. Tak větru na kraji, no. Pojď, pojď. Díky moc. V Česku žijeme, v Česku žijeme. Kdo vám to napsali na dresu? Dokazno. Seho. No, děkuji. To už, jo. No, teď tady